Ahoj přátelé, zdraví vás Regolo u dalšího dílu Subnautiky. Dneska jsem se tady připojil a rozhodl jsem se, že se prvně nakrmím, tak jsem byl trošku nachytat ryby. Nenajedl jsem se ještě, tak to hnedka tady spravíme. Tady máme nakládanou rybu, tady máme pečenýho čuníka. Čumíka. Udělal jsem si i vodu, aby jsme měli v zásobě. Aha, tady mám ještě měchýřověc jeden. Tak si můžeme udělat ještě jednu vodu. Ať máme. To je potřeba. Život nějaký ještě mám. Tam by neměl být problém a my dneska začneme tam, kde jsme minule skončili, což znamená, budeme tady, přišla další zpráva, tak se podíváme, kam nás hra posune. Jinak děkuji za komentáře, díky za to, určitě čtu všechny komentáře, dívám se potom na ty věci, co tam píšete. Samozřejmě bych si chtěl základnu udělat, ale říkal jsem si někde dál a přemýšlel jsem, že bych ji asi udělal, zatím ne u toho ostrova, protože vypadá to, že hra nás tam zatím nepustí, ale že bychom možná začali dělat opravdu základnu hnedka tady někde blízko, ať jsme tady, tak uvidíme. Poslechneme si zprávu. This is Avery Quinn of Trading Ship Sunbeam. Aurora, do you read? Over. Nothing but vacuum. These Altera ships. They run low on engine grease, send an SOS, you offer to help, they don't pick up. Aurora, I'm out on the far side of the system. It's going to take more than a week to reach your position. Do you still need our assistance? Over. I'll try them again tomorrow. Damn charter's going to have us blowing our credits running errands for Altera. See what the long-range scans pick up in the meantime. Tak, tady nic víc není. Tak z toho jsem nepochopil, jestli máme něco dělat, nebo ne. Dálkový systém normální. Všechno vypadá v pořádku. Tož nevím. Jo, já jsem si chtěl ještě tady vyrobit jednu věc. Tak pojďme si, jestli na to máme všecko. Tady tu past. Potřebujeme titan jeden. Protože já vždycky lítám za těma rybama a to by nám mělo pomoct vlastně chytat ty rybičky. Tak si to tady necháme. Tak, máme u sebe něco, co bychom tady mohli nechat. Měděná ruda, zlato. Zlato dám dolů, takže měděnou rudu tady necháme. A já si myslím, že bychom tady mohli nechat ty kyselinové houby, co? No, tady ty vejíčka nám jsou na nic. Hasicí přístroj. Tady tyhle věci, jak si vezmeme světlici a necháme tady spíš tady tu houbu. Tak. Tak, jsme připraveni. A... Přemýšlím teďka právě, protože tam máme vlastně tu jeskyni, 500 metrů. I když teď po nás ta hra nic nechce. Tak, kde máme Auroru? Tady. A na kterou tu stranu teda půjdem? Bude tady. A nebo tady si myslím ten ostrov. Tady to vypadá nějaký menší, tak půjdem asi tady. Plavem tím směrem. On si dal pozor na nějaký potvorky, protože když plavem asi daleko, tak už se může stát, že taky potkáme nějaký nový příšery. O, tady jsme to už asi vybrali. Je potřeba totiž najít ty, na ten řezák ty součástky. Jo, tady už jsou ty velký mršky, tady nějaká asi hloubka. A k tomu musíme mít to stříbro. Tak to jsem zatím taky nenašel. Co to tady má na sobě? Rozbít schránku? Co to bylo?
Vzali jsme to, doufám. Jo, tady po nás něco střílí. Au, co to bylo? Plochý korál. No, já si teda musím ale vyléčit, takže si dáme lékárničku. A půjdeme se podívat, co to bylo. To neoskonovat, tady nemůžem nic. Tady něco? Co to bylo tady? Mikroorganismy. Tam něco po nás střílí totiž. Hop, tačky, poprvé tak. Utíkáme pryč od toho radši. Tak jdeme nahoru. Jsme daleko nedoplavali, co? Tak valíme. Tak to je další ta velká potvorka, nebo to je jiná? Ta stejná. No, možná už jsme skenovali, jsme potkali. No, to je mládě. Jo, tady koukám se. Jo, to je zase ten žralok. Ale tady by něco mohlo být vevnitř. Jo, řezačka. Tak. Tak, výborně. To je cinka, jo, to je tak hudba. No, já se teď podívám, jo, baterii jsem si vzal, ten článek, snad to do toho, když tak bude fungovat. Vylezu nahoru, abych viděl, přišla zpráva. A, už to vidíte, je tam ostrov. Fuj, jsem se lekl, co to bude. Taká svítící ryba. O, jsme na ostrově, lidičky, povedlo se nám tam doplavat. Tak, jak jsme daleko? Kilometr. Vyměnit zdroj energie. A já nemám, to není na článek, to je jenom na baterii. Počkej, co to je? Vybrat. Zrušit. Picking up multiple energy signatures on the island's surface. Tak, na ostrově něco zjištěno, nějaká energie. Tak jdem prozkoumávat. Vím, že by tady mělo být jídlo. Kvalitní. Tohle? Vázovka. Tak pak si o tom přečtu něco víc. Aha, to nám něco dává. Tak kouknem. Semínko. Vyroste, pokud budete mít správné podmínky. Tak já myslím, že semínko nepotřebujeme. Necháme si jedno, když tak. O. Tady máme něco, tulipán. Musíme to nějak brát, ne? Ne? Aha.
To budou zase semínka, že jo? Jíst to nemůžem. Dobře, necháme si dvě semínka. Ten strom nejde. Tady můžeme skenovat. Obří houbu. A tak ta by mohla jít jíst, ne? Tak, máme obří houbu. Máš nějaká houba? Prvně naskenujeme, pak už se berem. Vypadá, že tu budeme moc snad papat. Žravý košík. To vzít nemůžem. Ale zase asi berem semínka. Tak jdeme dál. Hop. Růžovku, růžovku. Ukáž, můžeme sníst. Aha, to je jenom vzorek. Tak nic. O, chrastítko tečkované. Zajímavý název a můžeme vzít. Cibulkový strom? Jo, to je myslím ten strom, který se dá papat. Tak. Plný inventář. Dobře, no, tak musíme něco vyhodit. Zahodit, zahodit, zahodit. Tak, a cibulkový strom. Hop. Jo, to můžeme papat. Konzumace. A ještě se najíme teda. Tak já myslím, že výborně, takhle by to mohlo zatím stačit. Ještě počkejte, ještě to zkusím jednou, co to udělá. Asi to je i semínko. Asi jo, ale já myslím, že to budu muset pak vyhodit, protože tady asi najdu dost věcí ještě, že jo? O, tady něco je? Venkovní záhon. Výborně. Meloun. Počkej. Já mě ukazuje to, co jsem naskenoval. Máme krásný popisky tady, to si všechno nastuduju potom. Kde máme ten melounek? No, ten vidíte? Má ještě víc toho jídla vody. Tak, melon si necháme asi, sníme tady ten cibulkový strom. Ou, máme tady tmu. Počkej. Co je? Co když do něho seknem? Máme semínka, výborně. Zahodit, zahodit, zahodit. Dobře. A jeden si vezmem. Tak já rožnu světýlko, uvidíme. Tohle je furt ten cibulkový strom? Jo. Jo, tady jsou další nějaký kvítka. Čínský brambor. Aha, to potřebujeme teďka skener. No, já ty semínka asi brát zatím nebudu, protože... Počkej, ten bloknu vždycky. Hop. Dáme světlo. Hlavně nespadnou dolů. Takže jsou tady nějaký políčka.
kterých potom pravděpodobně pak budeme pěstovat si věci sami. Tady je mostík. Zkusím jít tady nahoru. Oh. Ale taky nemám. No, to jsem zase teda vymyslel akci. Tak, tady svítí krásně ty tulipány. Jako ta příroda je tady udělaná nádherně, to se mi moc líbí. Oh. Asi kouknu tady na kraj. Jo, tady nějaká díra dolů. To chci prozkoumat. Tak jdeme kouknout, jestli tam dostaneme. Abych se odsud pak dostal, ale zase, že? Wow. Jo, ten ostrov totiž asi plave, to vypadá. Co je tohle? Velký prastarý plovák. Ukáž? Sorry, jsem nechtěl. No, omylem. Zluk svíticích korálů. Tady nic. Co tady? Králová schránka, to asi známe. No, vypadá to teda moc pěkně tady ze spodu. Ale už asi nic jiného. Tady něco odpadlo. Ostrov si ulevil. Tak, tady nevidím nic, co by nás nějak zaujalo. A já bych rád teda, aby se udělal den, protože tady fakt nic nevidím. A co když děláme tohle? Já nemám energii ani v jednom. Dobrý no, tak. Já jsem si bral, ale místo tady ten článek. To je asi do té lodi potom. Jo, já mám světlici. Ne? Co jsem udělal? Já jsem ho zahodil. Tak. Já jsem chtěl nést, ale... Ono svítá, ale tak aspoň tady... Počkej, ještě se teda koukneme, jak to vypadá dole u té vody. Jo, tady jsou nějaký jeskyně. A tady se dá vylézt někde asi nahoru. Když utíkám, tak nevidím světlo pořádný. Tak, to já myslím, že ho tady můžeme nechat, protože už máme den. No, jdeme prohlížet dál ostrov ještě. Ho, to jde tam nahoře? Vypadá zajímavě, ale jak se tam dostat? Šup. Jo, jde to, jde to, tady to vylezem, nespadnem nikam, dobré. To je cesta, vypadá. Tady taky něco dole, ale já prvně půjdu nahoru.
Já vím, že tady mají být i nějaký potvůrky nahoře na tom ostrově. Počkej, tam je druhá ku... Tady jsou dva takové vršky. Aha. Tak proskoumáme tady tuhle stranu. No, tady můžeme skenovat. Chvíličku nám to trvá do skenování, ale nedá se nic dělat. Konstrukční plány přepážka. Světlomet. Fragment stázové pušky. Tak, tu máme komplet. Jdeme kouknout dovnitř. Můžeme tu ještě něco oskenovat? Co to bylo? Observatoř? A šup, 70. Čekat. Palma. Tady si budeme muset moc vydělat, udělat takovýhle asi ty věci potom. Počkej, palma. Vějířovitá. Hnedka to naskenujeme. Lucernové ovoce. Já už toho moc k sobě nedostanu, ale... Tady asi to nejde. Tak, tady máme ještě něco. Počkej, takhle. Dezinfikovaná voda. Preparing the day's water ration ahead of time will help ensure against dehydration and eventual death. No to chápu, ale proč je dezinfikovaná? Filtrovaná. Nevím, ale tady se můžeme napít klidně. Dobrý, já myslím, že tak, Aurora je víc odsud vidět. Takže my bychom měli přejít vlastně tam na tu druhou část ještě. Tady už nám to nic nenabízí, co bychom mohli naskenovat. Ne, ne, já mám strach, že tam spadnu. Tak, valíme na tu druhou stranu, takže plně tady někde dolů. Ups. Au, au, opatrně, kámo, opatrně, zase si nemůžeme zlámat hnedka všechny hnáty. Tak, už se tady blížíme k tomu, tady zase... Co to bylo? Viděli jste to, co tam je? Pojď. Počkej, ono to. Au. Kde seš? Už je to mrtvý? Aha, tak je to opravdu tak, jak jsem si myslel. Tohle už máme. Tady máme fragment stázové pušky. A já si dám teda do ruky radši ten nůž. Tak teď dostaneme asi nějaký materiál. Co tady? Co tady? Proskoumáme to tady. Vázavka. Tady nic skenovat nemůžeme. Hopla. Vidíte tady nějakou potvůrku? Tak. Doufám, že máme místo ještě.
Jo, akorát jsme to dopracovali, že už další místo nebude. Počkej. Jo, fuj, tady je. Ha, kámo. Nemůžeme vylézt nahoru? Jo, on jde tady. No tak jdem po něm teda radši. Tak je mrtvej. Purpurová restička plný inventář. No, tak něco musíme vyhodit. Čeho se zbavíme? Vody. A jídla. Tak vezmeme purpurovou destičku. Vůbec nevím, na co to je. Ale máme ji. PDAčko. Jo, tady můžeme skenovat teďka. Stůl. Aha, tady máme nějakou další místnost. Vidíte tu ještě něco tady? Zelená stěna. Jasně. Tak to musíme se obejít, tam se pojede ještě navrch. Au. Ačkej, to bylo co takový? Lak. Hapla. Databox. Sportovní ploutve. A výborně. Počkej, tady můžeme žebřík použít. PDAčko další. Jako... Ne, vůbec tě nechceš. Jseš doufám úplně druhej. Tak žebřík naskanovat nejde, ten už umíme asi. Je otevřeno. Předtím jsem tam vůbec neviděl, že by byly dveře otevřené. Zásobovací PDAčko další. Tak a máme tady zásobovací bednu. A co tady máme? Baterie. No ne. Dá se ho tam nebo ne? Vybrat. Výborně. Počkej. Tak já myslím, že tady... Počkej. Tady se bloků v něčem. Nevím, asi musíme vyjet zpátky po tom žebříku. A půjdem na tu poslední část. A to je doufám tam ta nahoře. Ou, sem už nechci. Hopla. To musíme vyběhnout a vylezeme teda tam nahoru. No a... Jeskyně jsou úplně stejný, jak kdyby jsme byli pod vodou. Hopla. Hopla. A výborně. Počkej. Tak jsme tady vylezli nahoru. Dobře, já si dám do ruky nůž. Ten nebude snad dělat takovou neplechu. Rachot padajícího kamení. Ty zvuky tady mají výborný. Výborný, udělaný vlastně tím, že opravdu člověk se lekne a začne přemýšlet, co ho tady vlastně asi straší. No, tak to byl tam grafický takový bug. Tam lítá něco ve vzduchu. Tak. Vypadá, že jsme... Ale jsem spadl. Vypadá, že jsme na vrchu. Veš? Tady to nevypadá, že by tady byla nějaká potvůrka. Meloun. Čínský brambor. Dobře, to máme plný. Ale tady tu nádobu, to se mi líbí.
Engineer blueprint acquired. Židle. Tady víc toho už asi netodla. Integrating new PDA data. Nevyřešíme. No, výborně, přátelé, tak já myslím, že... málo jsem spadl dolů. Já myslím, že máme tady asi všechno, co jsme chtěli. Jak se tady dostanu dolů? Tady. Takže si myslím, že tam dál asi na tom ostrově jízdní. Já si tam teda ještě půjdu tam dolů. Na tu druhou stranu. Ale my to tady spolu dneska už ukončíme. A příští díl bude pravděpodobně zpátky. A nebo příštím díle uděláme si cestu zpátky. Cestu zpátky, to bude nejlepší. Takže já tam se běhnu jenom. Zkontroluji ještě na tom ostrově dole, jestli tam něco není. A v příštím díle bychom se vydali zpátky a zkusili potom... Tady jsme taky dobrý. Jdeme se tam podívat, jestli tady ještě něco není zajímavého. A zpátky bychom přišli a zkusili začít, poslali si tu zprávu, co jsme měli, a potom bychom začali připravit budování té základny. A přemýšlím, že ho vybudujeme asi někde tam blízko u toho, protože pokud to máme teďka tam 1200 a tam je ještě druhý ostrov, tak asi to bude nejlepší rovnou někde tam. Najdeme nějakou jeskyni, ať to máme blízko pro nějaké prohledávání a začneme nějaký pěkný místečko a začneme stavět tu základnu, takže zahánět materiál a takovéhle věci. Dobře, přátelé, to je dneska vše a já se těším zase u dalšího dílu. Tak, mějte se hezky a ahoj.